Dáš si kafe? A víte, že jo. Dáš si kafe? Jo, a víš, že rád. Děkuju. Dáš si kafe? A víš, že dám. Tak se posaď. Dáš si kafe? Ráda. Dáš si kafe? Jo, ráda. Dáš si kafe? Rád. Dáš si kafe? Rád. Dáte si kafe? Ráda, díky. Dáte si kafíčko? Ano, rád. Dáš si taky? Jo, ráda, já ti pomůžu. Dáš si kafe? Já strašně ráda. Dáš si kafčo? Jo, ráda. Tak dáš si kafe? Jo, ráda. Nedáš si třeba kavčo? No ráda. Dáš si kafe? Jo, děkuju, ráda. A dáš si kafe? Rád, děkuju. Dáš si kafe? Děkuju. Nedáš si kafe? Jo, děkuju. Ježiš, ne, když já vás rád vidím, dáte si kafe? Děkuju. Dáš si kafe? Jo, děkuju. Dáte si kafe nebo? Já děkuju. Jo, já si dám. Dáš si kafe? Jo, dík. Dáš si kafe? Jo, dík. Dáš si kafe? Ne, dík. Dáš si kafe? Jo, díky. Dáš si kafe? Dík. Dáš kafe? Jo, díky, dám si. Dáš si kafe? Moc ráda. Dáte si kafe? Ráda. Teda měla už jsem 4. Nechcete vodu nebo kávu? Já už jsem dneska 4 měl, ale dobře, ještě jedno bych si dal, děkuju. Dáš si taky kafe? Ne, už jsem měla 2. Dá si ještě někdo kafe? My ne, už jsme měli. No, já bych si dal. My jsme ještě neměli. My hledáme. Dáš si kafe? No, já už jsem měl doma. Fakt si nedáš? Tak jo. Dáš si kafe? No já už mám, díky. Dáš si kávu? Ne, to byste byla moc hodná. Dáš si kafe? Jo, ráda, děkuju. Dáš si kafe? Ne, děkuju. Dáte si kafe? Já jo. Já ne, dík. Dáš si kafe? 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 Dáš si s námi kafe? Babi, dáte si kafe? Dáš si kafe? Ne, děkuju. Dáš si kafe? Ne, dík. Ty si nedáš ani kafe? Ani kávu? Ne, děkujem. Nedáš si kafe? Ne, já bych radši vyrazil, ať to dneska stihneme dodělat. Dáš si kafe? Ne, děkuju. Dáš si kafe? Já, jo. Dáš si kavčo? Jo. Dáš si kafe? Jo. Dáte si kafe? Jo, já jo. Jo. Dáš si kafe? Jo. Dáš si kafe? Jo. Kávu si dáš? Ano, dám. Dáte si kafe? Dáte si kafe? Ne. Já teda rád, jestli můžu, já bych si dal. Jo, dobře. Dáte si už to kafe? Já už bych si dala. Tak pojďte dál, dáte si kafe? Já jo. Rádi. Ale prosím tě, dáš si kafe? Jo, děkuji. Dám si kafe. A to kafe si dám ráda. Dáš si taky kafe? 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 Dáš si kávu? Dám, ale hrozně rada si dám aj sprchu, lebo z toho vlaku jsem taká celá ulepená. Dáš si kávu? Jo, moc rád. Jenom se trošku po cestě opláchnu. Dáš si kafe? S rumem? Nebo bez. Dáš si kafe? Jo. Počkej, já ti udělám. Udělám ti čerstvý kafe? Hodná, děkuju. Já ti ještě udělám kafe, než půjdeš. Já ti ještě udělám kafe, jo? No dobrý, jdi se podívat. Já ho tátovi rád udělám. Já ti sprajem kávu. Udělám vám kafe, jo. Hodně silný. Myslím, sedni si udělám kafe. Já udělám kafe. Tak já udělám to kafe. Já si udělám kafe. Dá si někdo se mnou? Ne, už mám. Ne, dík. Uděláš mi kafe, prosím tě. Udělej mi taky kafe. Dáte si kafe? Jo, já ho udělám. Já to kafe udělám. Já udělám kafe. Udělám ti kafe. Jo, děkuji, Vežuna. Dělám kafe, dáš si? Já bych si dala. Sudružka veduca, ale já bez kávičky nepracujem. Tak to vám hněď bežím urobiť. Dáš si taky? Jo, dík. Kávička by nebyla? Ne, ještě jsem nebyla nakoupit. Mohli bychom spolu zajít na kávu. Tak co? Kafíčko? No, pauzička volá. Jasně, kluci. Já ty poobědní kávičky miluju. Kávičku, pánové? Jako obvykle, Jarmilko. Určitě. A tak si dám taky. My si buď to půjdeme sednout na kávu jako slušní lidé, anebo se budu muset podívat do té tvé tašky. Šéf přijde za chvilku. Dáte si kafe? Ano, rád, děkuji. Děláte mi kávičku? Nebo Já si dám taky. 2? My si čas od času půjdeme sednout na kávu. Tak tady je ta káva. Prosím. Děkujeme, Eva. Prosím. Díky. Taky kávu, pane inženýre? Poprosím. Děkuju, Dášenko. Dáme ještě jednu kávičku, co? Dáme. Chceš jít na kafe?
Jo. Chceš jít na kafe, když už jsi tady? Já? Nechcete ještě jedno kafe? Chceš kafe? Ne. Chceš kafe? A nechceš kafe? To tě postaví na nohy. Chceš kafe? Jo. Je, hele, kafe. Dáš si se mnou? Turka, prosím. Ale prosím tě nějaký normální. Protože toho jejich českého Turka nechci aspoň 14 dní vidět. Kdo si dá Turka? Českýho? Já vždycky. Já si dám toho Mikulášovo rozpustný. Dá si potom někdo Turka? Tak českýho Turka si dám moc rád. Já taky já. A kdo si dá kávu a zákusek? Verdi, kafe. Jdu si udělat taky kafe. Dáte si potom kafe? Já určitě. Já taky určitě. Přemluvili jste mě? My s Lubem doufáme, že dorazíte do Vídně na kafe. Na kafe! No jasně, Věro, ahoj. Určitě to je skvělý nápad. Mám 2 návrhy. První, že kávu budeme hradit z eráru nejen pro návštěvy, ale i pro nás. Prošlo. Nemáš kafe? Možná Jirka. Dlouho jsi u nás nedal kafe. Čeče si dlouho nikde nedal žádný kafe. Kafe? Jo, dám. Kafe? Jo. Mě taky. Dáme repete? Si dáme repete. Dáme si kafe. Pojď, dáme kafe. Ne, já už musím opravdu. Dáme kafe. Jo. Véra, tobě to sluší, ty jsi odpočatá, dáme kafe? Jo. No tak to dáme kafe, ne? Posaďte se. Dáme si kafe, ne? Děkujeme, ano. Dáme si kafe. Já ti ho udělám. Jaký si dáš? Dáme si kafe. Dáme si kafe? Jasně. Dáme si kafe. No jasně. Dáme si kafe. Jo. Dáme si odpoledne kafe? Víš co? Dáme si k tomu kafe. Josef koupil překapávač. Dáme si to kafe. Jo. Když máme čas, dáme kafe? No tak jo. No jo. To si nedáš ani kafe. No tak rychlý, jo? Ahoj, potřebuji jedno rychlý kafe. To bylo ale dlouhý kafíčko. Nedáte si třeba kafičko nebo něco ostřejší? Kávička. Kafičko? Radimku, kafičko. Děkuju. Kávička. Vládci musí dát kafíčko, pak se uvidí. Na oběd, na kávičku. Tady sem přijedou jenom dopoledne, na kafíčko, na otočku. Tak už se to nese. Děkuju moc. Na. Děkuju. Jiřinka se sama nabídla, že mě udělá kafičko. Mami, uděláš prosím tě Miláce kafe? Máš kafe? Jo. Seď, já se udělám. Se mnou se vůbec neobtěžujte, babičko, já se o sebe postarám sama. A já udělám kafičko. A postavíš vodu na kafe? Jano, postavíš vodu na kafe? Zuzko, postav na kafe. Tak já té vody na to kafe postavím trochu víc. Nazdar, holky. Už jste měli kafe? Už se vaří na něj voda. No. Hele, jdu zalít to kafe, jo? Jo, děkuju. Ale Věru jsem pozvala na kafe. Hele, pojď, zvu tě na kafe a něco sladkého. Měli bychom někdy zajít na kafe a pokecat. No tak to můžeme hned. Mě zve na kafe. Já mu ani nestojím za odpověď, když ho pozvu na kafe. Jo. Já nevím, kafe? Jo. To třeba můžu poprosit? Prese s mlékem. Děkuji. Tady je to preso. Jo. Strám taky preso. Jaký chceš kafe, Scarlett? Preso. Jo. Já si dám kafe. Přijete si? Věděnskou kávu. Ano, pro vás? Pro mě to tež. Stání 1 kávu, prosím. Prosím tě, kafe dvojitý. Tady prosím tě 2 kávy, ano, děkuji. Hoď mi sem prosím 1 kafe, jo, děkuju. Jirko, prosím tě 2 kafička. Jarmilko, 3 kávy, prosím. Jiřinko, ano. Už je hotová. Je na stole. Jani, tady bédový kafe. Naďa dělá skvělý kafe. Dobrý kafe bych si dal. To kafe z té mašinky je hrozně dobrý. Mám dobrý kafe. Moc ráda. Ta je výborná. Ale kafe máš výborný, tomu rozumím. Když jsi sem pozval na kafe. Tak to mám fantastický. Co mám kafe a čaj? Dáte si kávu nebo čaj? Dáš si kafe nebo čaj? To je jedno. Dáš si čaj nebo kafe? Kafe. Dáte si kávu nebo čaj? Čaj. Říkala jsi, že chceš čaj? Jo. Dáš si kafe nebo čaj? Čaj. Dáte si kafe? No, spíš čaj. Nechceš radši kafe? Já mám pivo. Já si dám kafe. Dáš si kafe?
Já mám pivo. Dáš si kafe? Nechám tady. Jo. Ráda. Dáte si kafe? Jo, ráda. Dáte si kavčo? Ráda. Mlíko, cukr. Velký a 2 cukry a mlíko, poprosím. Nedala jsi mi tam mlíko. Promiň. Mlíčko, prosím. Já bych vás poprosil o kávu s mlékem. Máš cukr? Jistě. Prosím. Děkuji. Sladíš? Dá si někdo kafe? Jo. Já. Potom. Dá si potom někdo kafe? Kafe dáte? Jo, rádi. Dal si někdo kafe? Já bych si dal. Dám si kávičku, jo. Staly se odpolední kávy s Věrou a babi Janou pravidelnou součástí jejich týdne. Chodila do práce spíš už jen na kafe, na porady a sem tam na výpomoc. Soudruzi, kávu. Já už dej si kafe. A já nechci kafe. Kávička. Po kávičku si dám? Dáte si kávu? Ne, děkuju. Uděláte nám kafičko, že jo? Máte tady to kafe? Jo. Tady máš to kafe. Pauzička na kafe. Čas na kávu o 11, co? Chceš taky? Já bych si taky dal kafe. Tak si dám to kafe. Pojď na to kafe. Jsme si právě uvařili kafe. Dopij si to v klidu, já se jdu připravit, jo? Jsme se tak dlouho neviděli, jednou kafe snad zvládneme. Dostavte se někdy na kafe. Ale příště vezmu aspoň kafe nebo bomboniéry. No, můžeme někam jít, na oběd, na kafe, popovídat si. Doufám, že máte svačinky, o tom se bude podávat káva.